Protože... Taky no, to je skůra. Ne, to je já. Počkej, otevři ho. To je notebook za 20 kilo, za 20 litrů teda. Za 20 kilo. A má to si s ním háže. To je ten notebook? Notebook, ne? Zapadek prodám. Taký dobrý notebook to byl. To za píče sám, Počkej. Ale co to má být tady? Co? Teď už to neopraví, maso. Teď to neopraví. To nemám. Ale počkej, kaj jsi mi dal to sedlo s tím fotkou? Mám se do rumku zapadat. Já jsem chtěl, ne? Počkej, já kopnu do toho. Kdo mi ho bral? Ty máš to moje sedlo? Máš to... Co, já nevím, o jakým to Já byl. jsem ti dával papír. Nedával. Tak kdo mi ho vzal z ruky? Počkej, já to dělám, tu obrazovku. Teď to neposlal. Počkej, jednou. Počkej, no, já si chci nožičky. Máš s tím budeš dělat nožičky? Počkej. No to mi to vidět. Dívej, tady si to můžeš... Ne. Jsme nějaké čipy, vole. To máš to pasuje? Kolikacka? Kolik to má? Robi, teď už nic. Čo, tak kdo mi to vzal z ruky? To je Wi-Fi, vole. Není to Wi-Fi? Co? Jo. Tak, Jo. co chceš? Nebo, Ty nevím. pičo, drsné. Já si vezmu ten monitor maso, jo? Počkej, jestli někde neviděl monitor. Nech to. Já si tím hodím ještě. Hej. Si vezmu klávesnici, vole. Chceš si vidět ten notebook? Tu ho máš, vole. Tady máš jednu čas monitor. To netraček mi Co to je, vole? To je traček. Není to hat, ne, to je CD-romka, ne? CD-romka je tam. Ale klávesnici, vezmi do klávesnici? Ne, protože já jsem ztratil papír s CDčkem a ještě značím. Pičo, klávesnici, vole, tak ti vrátit, ne? Lidi. Co? Proč nemůžeš to vydavit? Bo? Maso Proč? a jeho obrazovka. Kurva. Bo, já jsem... Počkej, já počkej, jsem přesně dostal. No, notebook. Dáme papíry, že? To je sklo a papír a ono to hraje, vole. Co to je, ty pičo, vole? Ty chytá jeden rok, jo, to byl celý. Jo. Přišel Bohu a ty musíme hodit. To bys píše, chápe. Ano, a tady je tajemství notebooku. Tajemství notebooku, vole. Kurva. Ať mi najdeš CDčko, tak ti odpovím. No, hajde. Chápe. Já vím, až mi tady velkou musím dát. Nemůžeš... Počkej, zlomíme to, ne? Počkej. No, Chceš do Romku? ale Zapadl? já to nerozumím. Dej mi to sedlo a já musím si zeptat. Už jdeš? No. Dobře, tak zdár. Oj. Hej, nejdeš kolem Fila? Rovin si půjdeš kolem Filipa, že? Já nevím, já půjdu tady, konem půjdu. No to funguje. Pár drátků, sklo a plast. Hodně plast. Tu mám já. Přinesl to panovi, ne? To je ještě zpátky, ne? Dáme mu to na konci práce. Až přijde k němu, tak mu dáme. Tak to nás bylo z notebooku. No ho rozpitvali. Kde je ten zbytek? Tu, vole. Tak ho polož a vyfoť to. Já to točím, vole. Teď je jenom fotka.